práci. Já si musím najít tričko, protože jdu akorát z posilky. Hele, jde pryč, Roberte, dáme Fallouta, viděl jsem tu novou hru. Máš, je to na disku, na Dčku, dělej, už to, já budu hrát za toho. Na Dčku. Za toho robota hraju já, jo. Já to už nekoukám. Co? Dáš se ještě odvetu? Poník. Za poníka, jo. Já se nechám svýho ruku. Jedno rože. Se nedá dýchat. Tak. Nice. Hele. Jdeme na něj. Game over. Huh? Co tam děláte? Vy tam stejně co hrajete? Už jsem... Co? A... Už jsem tě měl. Písemku si dáme. Cože písemku? To nebo rozbilo. Ach, dobrý. Jdeme najít toho poníka. Za mnou. Juste, chytli mě rybáři, já nejsem malá mořská víla. Hej! Oni to bylo. Near far. Aha, já na tebe nedožádnu jazykem. Jo,